OK, takže čaute, ja vás vítam pri pokračovaní Amnéžii. Takže ja som to chvíľku hral sám, dostal som sa, ja vám presne poviem, čo som robil, hej. Urobil som si nejaký lektvár, ten som hodil na tú krvavú stenu, prešiel som tam cez nejaký močiar, takú vodu a to je všetko. To som hral asi nejakých 15 minút, ale to vás nezajíma. OK, takže ja sa pustím, alebo teda pokračujem. Áno. Zvedavý, čo tam bude. Som zvedavý, keď sa ukáže ten debil. Ježiš, ne, ja som tu skončil. Fuck. Pardon, že ak hovno vidíte. Ja sa ma veľmi ospravedlňujem. Ale ja hovno tiež vidím. Geme. Tak aj to by vám mohlo trošku pomôcť. A už to ide. Catch! Vidím to žera. Chutilo ti, tu máš nášu. Dobr kvančic. Dorici. To je má posledná ruka. Mňa to zožralo. Už nám boli ruka, hej. OK. No kde to je navadí? Pane Bože, ne! Pane Bože, som to bugol. Našli sme fetovacú ihlu. Je čo? To je za dverami, ne? No tu strašíš. Jo, kurva! O, to rozjebalo dvere! Ty, ale to som nevedel, že v tejto hre sa dalo rozjebať dvere s prebačkým. Bitch. Something large burst against with his leg and hell. Moje moc rýchlo to načíta. Tak ne, no. Nebude, to je zase voda. Samé prsa na stene krvavé. Fuj, čo to je. Zavím, to nič nerobí. Nothing in here, fuj. Ja
piči! Som mŕtvy. Som mŕtvy. Niečo to je. Blog the path run. Aha. Here. Chápem ťa. Že ideme v kľude? V kľude? V kľude? V kľude? Ja som teda v kľude. Bežíme! Ne v kľude! Prečo sa otvárajú všetky dvere k sebe? Kadiaľ! No, zavrú som ich. Oh. Open! Bež, Dennis, Benish... Vlad. Ty píše to nehodné, mami! Black Hall, alebo Black Hall. Tedno, nech je to Hall. Oh. Fuj, to bol hnus. It's an... It... Is it another dream? Huh? Ah! Ah! All is good. Ako už to vyzerá pekne. Sa nám čoho báť. OK, máme! Kde si by takto letela chlapče? A u dievčo. Sa môžem cakať vo vode. Cool, fuj. Mocná socha. Čo tu je? Vodná báz meky. Zaujímavé ma sem. Bude máme. Ty tady máš tu stoupající komoru? Zavede nás do vnitřní svatyně. Pokud myslíš ve vertikálním směru, tak ano, přenese nás na to místo. Už si někdy jel výtahem? Ano, v Koloseu v Regents Parku jeden je. Vyveze tě do galerie, kde je výhled na to krásné panorama. Dobrá. Tato cesta bude asi trochu delší a pojedeme jiným směrem. Not working, bitch. Čo to bude strojovňa, ne? Mašiner, no, ty pičo. Loket! Loket! Floket! Mer, loket! Takže kľúč. Keby som bol kľúč, kde by som bol? V kľúčovej izbe. Ale kde je kľúčová izba? Game down. Čiže to bude keys room, ne? Storage, sklad. He climbed out of bed and looked out the window. It was completely dark. He waited, motherfucker. Mega! Open. I equipment. Náhradia, alebo čo to je? Nehodne má svetlo.
Explosives. Mohl by nějak nájsť. Bude tam Bomberman. Hoblina. Abo hoblík. Dva LVHS. Rast čut. Pojebaný otvorík. OK. Drill part. Takže musíme si postaviť oni. Čakaj, drill, to je drill je vrták. Vrtačku! Tak to bude halusno. Ty vole. Open, bitch. Vracej. Ja. Pickup drill part, some items can be. Drill yet. Chyba mi asi vrták ešte. Není olej! Olej? AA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 
I need Doyle. Can't say anything because I need oil. OPGS hinderbox me. Tuto, olay. No. To je niečo bude, ja tomu verím. Ešte raz sem. Tejto nič nebude, to viem, to tak vyzerá. Proste, že nothing in here. Ale to môže byť niečo za tým, to krabica by mohlo byť niečo. Aha, ho veľké hovno. Takže našli sme veľké hovno. Kovno sme našli, veľké kovno. Tu by ešte mohlo byť nejaké kovno schované. Žádné govno. Pikra, deurarirurari. Doors. Tu by niečo mohlo byť, napríklad vrták. Ježiši! Ne!
Pane bože, ne! Ja mám na špecára modré svetlo. Halogenové. Dobre, čo? Tak sa to robí, chlapci. Dobre. Party ali it's filled with one of two ingredients for creating the explosive mixture. Takže ešte čo potrebujem. Som povedal, že ešte toto. I take it, bigger and explosive. Oh. Mám nápad. Čo keby... Dej. A to je hnus. Sa keby buglíte textúry. Pôjde takto. A to má zveľká tma. Darkness and redness and fuckness. Blčenie. Chápem. Došiel mi olej. Light. Takže, the rebel from a cave is hiding through the passage in the storage. Find a way to get through. Find the key to unlock the door of the machine room. Find a way to start the engine that powers the elevator. Moc volá na mňa. Piče, ale tak... Svetlo. My tinderbox, bitch. Olej. Ja chcem olej. Proč tohle děláš? Nech mě na pokoji. Pič. Sračku vidím.
pičo. Tak to som v rici, však hovno vidím. Tinderbox. Čo kebyže tu je niekde onej? Smrdlavé. I need oil. Zapni sa svetlo zo mňa modré. Vidíte, to je špeciálne svetlo. Ultra fialo. To či jebe, ja som cheater. Poser. Darkness, then redness, then fuckness. Odkiaľ som došiel? Z prasárne. Ne, tu by mohol byť olej. Cehly, mora, cehly. Čo byš tu olej? Tam bolo toľko tých krabíc. Či čo to je? Zavrame. Piči vyjebanej! Matka Božia! A? My God. Oh my God. Som si asi nasral do slipov. Camper. Že aký operátor? Že je tam niekto? Že asi nie. Pustíme ho. Vypustil som diabla. Who's retarded? Fuck. Nevidím ma. Nevidím ho. Masu. Kurva, vidím ma. Ty pičo. Ty, ja som ho asi nemal vypúšťať.
I'm a asshole. Sandwiches. Viete, či by sa mal dať zhasnúť sviečka? Piče s masom! Anybody? This is just like Gary's mod. Oh. No one? Ty piču, ja sa bojím. Mám napad. Save and exit. Hello. Pši. Keby mu čekal, som zvedal, či to preskočím. Lepá kurvista. This is just like sprint to kill, bych. I'm a spy. Dobre, neposer sa, máš tu svetlo, nevidíš? Hlavím, že dvere byly zničené. No, já jsem jich otvoril. Tu máš. To by tě mohlo zdržet na sekundu. Potom ti hodím pítel. To je Aladino koberec. Odletíme. Zajímavé jinak, jak se tam dostala, akože keď kokoti si nevedia otvoriť dvere, len ich vedia rozjebať. Ne, prosím! Snažte se, prosím! Dobrú noc. Good night. Tear of blood. Prekvapilo som sa nezlakol, ale je to divné, on tu horí. Čo toto je? Čo to mám vymeniť? Kodesko? Mare, valve, valve. Everywhere. Hello? Anybody home? Motherfucker, missing rod. Čo to je? Rod, steam rod. Ždrujím to, čo si myslím.
piči, já mám pocit, že za otvorem. Se bojím. Chvilku to prespíme. A krabic tu máš. Sandbags. Sandwiches. Bitch. Se voda du. Čekaj, čo som sa chcel, čo tu máme? Čo to je? Machine part, mod, made of, wood and metal. Every, to je obidva sú také isté, len sú inej farby. Debil to tu zabarikadoval. Look everyone. Ty piče, to sa tvára von. Tak by že vám to nadhadzujem. Ale vy ste mi to nepovedali. The cake is a lie. Fui bojím sa, ja sa bojím. I survived this part. And now. The another part. Nothing in here. Píči, ja som zabugol, či čo? Díka, ja som zabugol! Nebugol. Na tu dej! Viebaný Los Angeles na metras. Pane Bože, nie! Ty vole, fuj, to je nechutné. Že nejde sem. Mám toto. Nebojím sa to použiť. Kurva, tam nejdem. And I've got a camp, bitch. Wow. Sua. Cheers. OK, to bol blúd, to sa mi len zdalo. Víte, nič tu není. Oh, ty ma aspoň ochraníš, sviečka. To bol blbý, že som dal svetlo všade, ja sa nemám kam schovať. Jebem na to! Bežím! Fire! Oh, back home, back, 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 step, bitch!
the tangled mistress' face as he stepped outside. Close that bitch, do for that door. Nezapomeň si svůj vak, Danieli. Neboj, Herberte. Není žádná ostuda používat na poušti sluneční. Ku podivu je pro přežití naprostou nutností. Ale vypadá to komicky. Ridiculous. Říkám ti, ostuda bolí daleko méně než pomalé umírání. A co já s tím? Já nemám žádný sluneční. Own speed do. Ty píčo. To je rýže, akože ona. Takže z té huby vypadlo, alebo čo mal. What now, bitch? Trvám kľúč, že? Akože aký kľúč tam ide? Hovno, potrebujem kľúč. But from where, bitch? Co mám vyrobiť? Čo som mal zámočník? Ty bitch, už nemám za zlej. Študovna. Máš tevnická miestnostka. He returned the teacup of the sorcerer and picked up the orb as one would an din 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 din. Můj deník je fuč. Co by dělali s mým deníkem? Oui. Oh, to jsem hledal. No man, zoom. No one is home. No one is home. Oh. Unbreakable glass. Oh. Man, hen uju. O ty pičo! Fyzika na úrovni Battlefield, bitch. Buggy field. Yeah. Kurvy nevedia sa ani upratať. Ešte šuflíky vidíte. Vydrbané. Špiny. Špiny. Špiny! Druhého července 1839. Dnes mi přišel dopis z alžírského guvernérského úřadu. Oznamoval mi velmi neblahé skutečnosti, které postihly Herbertovu expedici. Zhruba týden po mém odjezdu se z pouště vrátil Abdullah, jeden muž, který s námi cestoval. Měl po celém těle četná poranění, jako kdyby ho potrhal lev. Ten muž nesouvisle mumlal cosi v tom smyslu, že expedici potkalo něco strašného. Francouzi okamžitě vyslali pátrací četu, která měla za úkol expedici najít. Dny marného prosévání pouštního písku konečně přinesly své ovoce, když jeden z vojáků objevil tábor. Nikde ovšem ani živáčka. Po Herbertovi a jeho lidech jako by se slehla zem. Zítra si na celnici vyzvednu věci, které vojáci odnesli z opuštěného Herbertova stanu. Vůbec nevím, co si o tom mám myslet, ale mám o něj strach. Bojím se, že ho potkalo něco zlého. Já sám ho bojím. Proč to byl můj chlapec? Tak, tu je broken dog! Špindíra?
špindíra. Ten je čistý. Fuck you, Book. Vracaj už. Nothing. Já, crowbar, bitch, I'm like Half-Life! 3. června 1838. Dnes jsem si byl na celnici vyzvednout věci profesora Herberta. Prohrabal jsem se haldou dokumentů, které sebou nosil, a našel deník s podrobnostmi o průběhu expedice. Povaha textu se velmi lišila. Od let mých poznámek až po barvité popisy důležitých událostí. Zběžně jsem ty stránky prolétl, abych zjistil, co se jim asi tak mohlo stát. 17. května, tedy ten den, kdy jsem se ocitl v pasti v komoře s koulí, Herbert ve svém deníku suše konstatuje. Daniel strávil hodinu uvězněn v podzemí, než ho muži osvobodili. Jsem z toho dost zmatený. Začal jsem se tam dusit během několika minut. Jak jsem mohl v podzemí vydržet celou hodinu? Pročetl jsem si i další poznámky a ani ty mě nenechali chladný. Herbert bez jakéhokoliv vzrušení či zápalu suše konstatoval prostá fakta, ale z ničeho nic jsem z toho textu pocítil vzrůstající frustraci. Naši afričtí dělníci se té hrobky báli jako čert kříže. Když je Herbert nutil opakovaně zkoumat podzemí, někteří z nich to neunesli a začali vyvádět. Nebo dokonce přišli o rozum. Ze zápisků vyplývá, že v řadách černochů se začalo rozmáhat šílenství a anarchie a Herbert musel přijmout drastická opatření, aby tomu zamezil a mohl pokračovat v práci. Nakonec stejně navštívil komoru sám a vynesl z ní na povrch relikvii zatím nezjištěného původu. Kouli. Musel jsem si tu větu přečíst vícekrát. Napsal, že vynesl ven kouli. Dost mě to znepokojilo. Jestli tu kouli získal on, co jsou zač ty části, které leží v mém salonku? Takže ok, to takhle z videa sedím za vrdou skrině. Close. Oh, Marvelku hlavu mám. Ok, nevadí, takže tu s vámi lučím, jak se vám páčilo to video, tak ho lajkněte. A nemůžeme robit druhé, napište tak do komentů něco, co se vám páčilo, nepáčilo, klidně. Mě to jedno, co tam napíšete, hlavně, že napíšete. No, takže čaute, uvidíme se při dalším videu.